ty možem no, dobře, ale kde pak ty prachy vezmu, eh? Co pak mám zatít krást? Nevím, dělej, jak myslíš, ale já tě upozorňuju, panenko, že kdybys byla pozornější k Davidovi, ani ty, ani já bysme neměli nedostatek. Neměli bysme už nikdy hlad. Ani ty, ani já. A byl by klid. Pořád a pořád David. Kolikrát vám mám říkat, že s tím pánem nechci nic mít? Protože jsi pitomá, nána. Protože jsi úplně pitomá. Ale jednou pochopíš, že ten chlap je pro tebe jako dělanej. A pro nás všecky taky. Jo. Vidíš, Samueli, že dříve nebo později z ní bude moje žena, to ti zaručuji. Jo, ale pokud já vím, tak ta ani neví, že existuješ. Davide, víš co? Já myslím, že ji nezajímáš, kámo. Ale starou koromo, to zajímají moje prachy. To je pravda. Ona to děvče přesvědčí. Moc se mi totiž líbí, víš, moc. Zadřela se mi do duše, do srdce, rozumíš? Jasně, že jo, ale co bude dál? Vůbec nic. Nic, bude to moje žena. Nebudu mít klid, dokud nebude moje, protože jinak se zblázním. Ale jak to uděláš, donutíš ji? Když nechce, nemůžeš jí donutit. Ne, ne. Nebudu ji nutit, získám si ji tak, jak si zaslouží. Jako panu, protože ona je pana. Proto se mi tak líbí, Samueli. Proto jsem posedlý tím mít. Už jsi doma? Proč tak brzy? Už od rána jsem se necítil dobře a potom... Ta zpráva o požáru ve věznici mi definitivně pokazila den. Cože? Cože? Schořelo vězení? Neříkej mi, že Eugenio... Ne, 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 bohužel ne. Eugenio Arteaga nezemřel. A ani nevím, jestli je raněný. Luisi Felipe, jak dlouho budeme žít se strachem, že Eugenio Arteaga vyjde svobodný z vězení a bude se nám všem chtít pomstit? Ke všemu si už odpykal polovinu trestu. A nebylo by nic divného, kdyby ho teď pustili na podmínku, jak žádá. A určitě si přijde pro tebe. Najde si tě, ty víš, že jsi mu sebral majetek, firmu... Tuhle rezidenci. Nebuď prosím tě směšná. Je to úplně legální. Tohle je naše. Ale ty víš, že jsi ho podvedl. On to ví stejně, jako to vím i já. Zmatni. Já nikoho nepodvedl. Tento celý majetek je legální a náš. A nedovolím, aby mi ho někdo sebral. A vůbec ne. Eugenio Arteaga. Ale on se dostane z vězení a najde si tě, Luisi Felipe. Pochop to už. Musíš něco podniknout dřív, než bude pozdě. Ano. Nebudu čekat s rukama v klíně. Až mi ten imbecil zničí život. A co bys mohl dělat? Zabít ho? Jsi blázen, Ernestino. Nejsem přece žádný vrah. Musím teď přemýšlet. Ukaž, Jolanda. To není tak špatné. Ve srovnání se mnou, věřila bys tomu, že mě skoro přijeli kvůli čtyřem novinám? A kdybys viděla, co to bylo za mizery, chlapci v superfáru a bezvadným ohozu, tak se ptám, pane bože, proč takovýhle lidi potřebují krást noviny, a? Ale počkej, až je potkám, protože ti přísahám, že nevím, co udělám. Nevím, co udělám. I když nevím, jestli není lepší ztratit je, než je najít. Nemyslíš, ten kluk je určitě stejný mizera jako ten starý cvok, co ječel, že jsem mrtvá? No, věřila bys tomu? Kdepak to ti povídám, ten chlap je dokonalý cvok. Tady máte Eugenia Arteagu, pojďte.
Sakra, Eugenio. Tebe je těžký zabít, co? Rád bys mě viděl mrtvého, že mám pravdu. Spadl by ti kámen ze srdce. Ale já nemám v úmyslu zemřít. Já se o tu dostanu a najdu si tě, příteli. Nevím, proč mě tolik nenávidíš, když jsi tady vlastní vinou. Zabil jsi přece svou ženu. Zapomněl jsi. Ty víš líp než kdo jiný, že jsem nevinný. Právě naopak. Jsem svědek tvého provinění. Viděl jsem tě to udělat. Měl jsi v rukou vlastní zbraň. Zabil jsi ji ze žárlivosti. Zjistil jsi, že tě už nemiluje. Že její jedinou láskou jsem byl já. Aspoň nešpiň její památku takovou lží. Laura mi byla vždycky věrná. Milovala mě stejně, jako jsem já miloval ji. Tělem i duší. My jsme si byli věrní. Ona tě nikdy nemilovala. Milovala tvé peníze a tvou moc. Věci, které jsi jí dával. Jsi velmi naivní. Ona vždycky milovala mě. Její duše i srdce byly vždycky mé. Vypadni odtud, ty parchante. Vyveďte ho odtud. Okamžitě. Dostanu se odtud. Budu tě hledat a najdu si tě. Ať se schováš, kde se schováš. A donutím tě zaplatit za to, co jsi udělal. Nemůžeš nic udělat. Nemáš peníze, nemáš moc. Co bylo tvoje, teď patří totiž mně. Nebuď si tak jistý. Určitě se uvidíme znovu, Luisi Felipe. To ti přísahám. Pokud to nebude v pekle, tak pochybuj. Nepochybuj o tom, ty mizero. Moje pomsta tě stihne, i kdyby to bylo v samotném pekle. Takže Kryso se vrátila do díry, co? Babičko. Žádný babičko, žádný babičko. To je mi tedy opravdu nádhera. Chlapeček je v pořádku a já tě jako blázen hledám po všech komisařstvích Caracasu. Kde jsi byl a do čeho ses namočil, Tomasito? Hele, babi, dělal jsem biznis. Jenom biznis, babičko. No tak. Podívej se. Ber. A tohle to je jenom začátek. Slyšíš? Co na to říkáš? Že se mi ten tvůj špinavý biznis nelíbí. Z toho může vzejít jen mrtvola plná olova a to pro tebe nechci. V žádný případě si to teda nepřeju. Cože? Co? Chceš mi říct, že opovrhuješ mým úsilím? Ne, to jsem. Tak to teda není. Ty víš, že je popadnu, i kdyby smrděli. Ale bože, kéž bych je nemusela použít, abys věděl. Hlouposti, babičko, nic takovýho. A kde se toulá naše krásná panenka? Kde asi? Musí pěkně makat, aby mi zaplatila noviny, který si nechala z pitomosti ukrást. Vždyť už máme rezervované letenky. Ano, Karino. Myslíš si, že s otcem odletíme na 2 měsíce do Evropy a necháme tě tu samotnou? Maminko, nenecháte mě samotnou. Můžu zůstat v domě u Montesinosových. A vím, že když u nich budu bydlet, že se jim to bude líbit. Mně se ten nápad nelíbí. A myslím, že otci se také líbit nebude. A mami, kdy pochopíte, že už nejsem žádná malá holčička? Já jsem už vyrostla, mami. Podívej, teď už jsem žena. Mám tudíž právo rozhodovat o svých věcech. Já nechci jet do Evropy a nechci, abyste mě k tomu nutili. Ale vždyť o to nejde. Nikdo tě přece nenutí. Jen nechci, aby si zůstala úplně sama tady v domě. Pochop to. Co se týká Montesinosových, jsou to naši přátelé, jsou to velice slušní lidé, ale v tom domě jsou 2 mladí kluci, kteří jsou v nebezpečném věku a ty to víš. Mami, prosím, nezapomínej, že tam je také Adriana, jejich sestra. No a Alejandro, ten je svatý. A Sergio, kvůli Sergiovi si starosti nedělej, protože ten je mi úplně fuk. Chceš říct, že Alejandro ti není fuk? Ano, Karino. Ty chceš zůstat v domě Montesinosových, aby se s tomu klukovi Alejandrovi vnucovala. Že ano, tak to se mi tady vůbec nelíbí. Ale mami, tak to není. Nejsem žádná bláznivka. Nepopírám, že se mi Alejandro líbí, ale vnucovat se mu nebudu, mami, prosím tě. A co s ním tedy zamýšlíš? Já nevím. Chci mu být na blízku. Chci ho taky lépe poznat, mami. Vím, že s Alejandrem máme spoustu společných věcí. Chápeš, co ti chci říct? Samozřejmě, že chápu.
co by člověk neudělal pro lásku. Ale důležité je, a to myslím vážně, nepřekročit hranice, holčičko. Dobře, promluvím si s Ernestínou a zeptám se jí, jestli ty 2 měsíce můžeš zůstat u nich. Mami, žádné starosti. Už jsem s Ernestínou mluvila. Je nadšená nápadem, že u nich budu bydlet. Ano, ty tedy nestrácíš čas. Ne. Dobře, bude po tvém jako vždycky, jako vždycky. Ale stejně Ernestíně zavolám. No tak, dobře. Alejandro, Alejandro. Opravdu nechápu, co se stalo. Táta se choval jako blázen. Musel jsem nastartovat auto a nemohl jsem tomu chudákovi děvčeti zaplatit za ty... No jo, dobře, uklidni se. Myslíš, že se vzbudila chudší, protože si jí nezaplatil pár šestáků? Tak to pochop, Sergio. Jde o to, že to děvče si tohle chování nezasloužilo. Ona byla jiná, zvláštní. Nevím, ale měla něco v pohledu. Hele, hele, jaká pak jiná, nic takového. Všechny ženský jsou stejný. Člověk je nejdřív potká, pak si s nima někde trochu pošpásuje a hotovo. Čau, jestli jsem tě kdy viděl, nevzpomínám si. Nevím, proč s tebou ztrácím čas, Sergio. Ty jsi král cyniků. A ty jsi král všech pitomců. Ty jsi opravdu ten největší pitomec a trouba na světě. Všichni kolem tebe si říkají, na co čekáš, aby si už konečně dostal Anu Karinu Bajlesterosovou, která je moc hezká. Je to mladá holka, která se topí v penězích a navrch hochu po tobě slintá a ty, jakoby se tě to nevíkalo. Když se ti líbí, proč se po ní nevrhneš ty? Protože bohužel dává přednost tobě. Ale pro mě je to jenom kamarádka, nic víc. Hele, bráško, přátelství, to je přece jenom mezi chlapami.